Ahoj z Výšin, vás vítám u novýho vlogu. Jsem na střeše divadla, za mnou kavárna. A mám víno a za chvíli jdu na první letošní představení, což bude listování s Lukášem Hejlíkem. A co je Zoe? Jsi literární hysterik. Jsem zvědavá, jak to bude pojatý, jak to bude vypadat, protože přece jenom tohle není úplně klasický třeba románovej nebo povídkovej text, který by se dal nějak lehce stvárnit, takže jsem zvědavá na to, jak to bude udělaný. Na Zoe, jakož to není, jako na takový jsem párkrát byla, takže i trošku vím, co čekat. Ještě vám dám trochu pokochat se tady námi. To sranda je to takový pro mě netypický místo, ono se sem běžně dostat nedá, to spíš dneska, že tu budu ještě chvíli čekat, než začnou a než mě pustí dovnitř, tak jsem si v kavárně dala víno a využívám toho, že mají takhle krásně otevříno a tohle je výhled, který mě prostě baví. Takže vás vítám u zářijovýho vlogu a rovnou začneme kulturou. Takže jako tam pan má dál první Avenger se Josef Kapitán Tyl. Josef Kajetán Tyl se narodil 4. února roku 1808. V mládí nastoupil na Králové herecké gymnázium, kde učil hodný pan profesor Václav Kliment Klicfera, který u sebe doma nechával za nepatrné nájemné bydle studenty ze vzdálených měst. Klicfera, to vím, ho znám, jsme se učili na herecké škole, byť, na Božce, byť Lukáši. Tak ten napsal 57 her, jo, napsal třeba Divotvorný klobou, Veselou hra na mostě, Hadrián z Římsů. No tak, zlý jazykové tvrdí, že finanční příspěvek nebyl jedinou podmínkou pro ubytování, že studenti zde museli vykonávat i jisté služby. Tak samozřejmě připisování her a pomoc domácnosti. Samozřejmě. Jestli vás napadlo něco jiného, tak se nad sebou zamyslete. Tyl se rozhodl, že se stane hercem. Když pracoval jako podrobnější hercovský divadle, pak skončil s dvou podrobných společností. Tyl hrál, zpíval, tančil, maloval kulisy, psal hry, šil kostýmy. Slyšíte to, jo? Dobré ráno. Nejdu do práce, do prozorce, protože mi od pátka není dobře. Pátek to ještě celkem jako s hlasem šlo, nicméně holky mě poslali domů z práce. Mych tam sebou nesekla. Byla jsem ráda, že jsem se doplazila nakonec. Když jsem se měřila, tak jsem měla slabých 39. Což nebylo optimální samozřejmě. Čekala jsem trochu, že se přes víkend vyležím. To se úplně nestalo. Včera bylo pondělí, jsem to nějak přetrpěla, i když teda fanfárový to nebylo. A dneska máme kolik? Moment. Dneska máme 13. A 12. Už se to vykoukla. 12. A jdu teda ke svojí obvoděčce, aby na mě koukla a potřebu minimálně do konce týdne napsat tu neschopenku. Protože samozřejmě na ty lidi nemůžu v práci takhle kašlat. Nehledě na to, že ani holky kolegyně nestojí o to, aby chytli nějaký bacil a museli být doma. Takže to jdu nějak pořešit, je fakt, že mám doma sirupy a takovéhle věci. To jakoby jo. Strepsilsky na cucání a další takovéhle jako sranda věci, paraleny a tak. Nicméně
to asi chce něco silnějšího a minimálně potřebuju prostě napsat tu neschopinku. Takže se tam jdu zase po nějaký době ukázat. Nicméně potřebuji být prostě ready do pátka, protože v pátek je na Instagramu další autorský stream a já to potřebuji nějak odmoderovat samozřejmě. Potkáme se, respektive potkali jsme se s Evou Dolejšovou a její knížkou Feťáci. A v sobotu navíc potřebuji jít fotit ty táborky, což jsem avizovala v předchozím vlogu, kdy jsem vám to různě sdílela. A tohle by byl průčer, protože už mám zařízenou akreditaci novinářskou, vstupy, všechno. A hlavně je to akce, která se prostě nedá zvládnout v jednom člověku. I ve dvou lidech, co to děláme, jo, to je dost náročné. A v jednom člověku to není jako reálný prostě všechno zvládnout, takže to potřebuji dát. A potřebuji se z toho prostě vyležet. No, nedá se nic dělat, no. Je to nemilé, milé. Někde něco letělo, já jsem to odnesla, no. Mám 3 dny. No, to není úplně moc. 4 technicky vzal to. No. Žádná sláva, ale věřím si. Táborky, tím to budeš započat. Část akce a teď si dáme tu doprovodnou koncertní.
ubíhá, ptaní přibývá. Mám a lásku znám, je hřích, když ji dám. Letošní slavnosti, které pro mě tímto končí. Stala jsem už fraj, abych se dostala nějak normálně domů. Takže poslední dva koncerty, co teď ještě budou, bude to Vojta Dix kapelu a Monkey Business, už mi šéfík odfotí, protože už tady bude. Tam šlo spíš o to, aby jsme se prostřídali nějak přes den. Ještě tady mám poslední medovinu do hrnečku mýho na odchodnou a dostala jsem svíčku. Jsou takové moje tradiční tady zastávky. O tom vám víc povím doma, až tam dorazím. A tu svíčku vám ukážu, už jsem vám ji ukazovala i minulý rok. A teď pomalu se tady ještě prokličku, ještě udělám pár nějakých fotek a povalím na autobus. Doufám, že se vám tenhle ten úsek líbil, že vás to bavilo. A jedu fotit ještě zítra do univerzity, kde se bude křtít nový kalendář táborských starých fotek z produkce nebo ze sbírek Muzea Šechtl a Voseček. Dolu vám to nazdílím a zase vám z toho něco málo ukážu, abyste nebyli ochuzený vůbec o nic. Veškeré fotky z táborek, z veškerých teďkon z zářijových akcí, včetně tady toho křtu, toho kalendáře a tak, už jste mohli vidět jak na Instagramu, tak i na Facebooku. A tady jen takový doplňkový video záznamy, no, klasika. Já se tady jdu prodrat tím davem a jdu to pro vás začít zpracovávat na webu kulturně. Já se tady protáhnu, děkuju. Řekla bych, že ve chvíli, kdy vychází tenhle ten vlog, tak na webu kulturně.com už máte i reporty, včetně zářijového listování, takže dole máte taky nazdíleno, abyste se mohli podívat, jak a na čem všem pracujeme. Tak jenom krátký info, já jsem teď otevřela balíček s novou štafetou, měla jsem tam knížku Dokonalá přítelkyně. Na to jsem hodně zvědavá, měl by to být fajn, napínavý, dramatický thriller se spoustou zápletek s nějakou psychoslečnou, která má očividně jako problém. Měla by lstí a nějakou jako manipulací chtít získat svého bývalého partnera. Jsem zvědavá na to, jak to tam bude podaný, jak to tam bude ukázaný, jestli se třeba i retrospektivně budeme vracet do toho jejich vztahu, to by se mi hodně líbilo, aby jsme poznali, jak to spolu měli, co třeba vedlo k tomu rozchodu a tak. Budu o tom natáčet samostatný vlog, takže se pak budete moct určitě podívat, až vyjde. A samozřejmě na Instagramu se dozvíte, co si o ní myslím, stejně tak na databázi knih. Hezký večer. Dneska je 20. U nás teď probíhala noc literatury, teď je asi 10. Já jsem dorazila domů, nesu si z kavárny ještě kafe, protože jdu stříhat právě vlog, který tady tuhletu akci mapuje, aby pro vás mohl hned vlastně zítra vyjít. Což doufám, že se mi podaří, nevidím v tom žádný jako technický problém, takže tady máte odkaz, kdo jste ještě neviděli. Pak půjdu ještě přebrat fotky, abych vám je mohla nahrát na Facebook, na můj osobní Facebook, na
blogovej, vlastně Facebook, na Instagram. Zároveň zítra už potřebuju pracovat na článku, na kulturně, aby to bylo hotový a vydaný. Takže s tím si jdu ještě domů pohrát, dopiju si kafe, uvařím si ještě čaj. Myslím si, že protože jsem nevečeřela a naposledy jsem jedla asi v 11:30, tak si prostě máznu nějakou večerní, noční nad ránem možná končící sváču a jdu makat. Jsem namuzená, mám z toho radost, mám to kafe už totiž asi třetí tady za tuhle tu akci a mám tak jako chuť zkrátka a dobře se do toho hned pustit a zároveň prostě potřebuju, aby to bylo všechno hotové podle plánu a podle toho, jak já teď prostě aktuálně potřebuju. Zítra čtvrtek, to jdu ještě do práce, pak proběhne stream s Evou Vychodilovou o její poslední povídkový knížce, tady na YouTube pro vás vyjde samozřejmě záznam taky. A pak, protože začala skvělá kulturní, literární, divadelní sezóna, tak se pustíme do dalších akcí, do focení a do všeho. Takže tenhle vlog bude ještě literárně a kulturně celkem bohatý. A zároveň budete mít všude fotky a všechno, tak jak jste zkrátka a dobře ode mě zvyklí. To byla jenom takový malý prostě info pro teď. Já už jsem skoro před barákem, tady je to vždycky napínavý, až tady toho osvětlení tolik není a navíc je jenom na půlce silnice. A jdu se do toho pustit a pak mám v pátek, víkend a pondělí ještě svoji poslední letošní dovolenou, když nepočítám Vánoce, malem jsem řekla Velikonoce, když nepočítám Vánoce, takže budu psát, chtěla bych doladit nějaký resty, který mám jak vůči vám, tak vůči redakci na kulturně a budu se snažit vám nějak ještě všechno teď v září ukázat. Zatím se mějte, dobrou noc a jdu makat. Tak, hezký den, dneska je sobota a já tenhle ten týden, v podstatě máme poslední zářijový týden, budu krmit Esteře kocoura zase, že jsou s přítelem a s malou na Slovensku právě u jeho rodičů na takový jako dovče, tak aby tamto zvíře nechcíplo žízní hlady, tak ho tam půjdu krmit a potřebuji si u nich půjčit formu na koláč, takovou tu kulatou, protože svoji nemám a Martin by si přál nějakou jako buchtu, chce světlou, se světlým pudinkem, s ovocem a s želatínou. Takže to budu muset nějak vymyslet a zrealizovat, takže pak půjdu ještě do krámu a no, musím na to nakoupit nějaký věcičky, čím si od Esty formu zasí pak v týdnu vrátím. A no, je to zas starost a povinnost, nicméně, co bych pro ní neudělala, no, pořád je to moje dobrá, nebo naše, dobrá kamarádka, takže je to jasný. A protože chodím kočku, respektive kocoura, krmit poměrně často, když jsou pryč, nebo v podstatě vždycky, když jsou takhle někde pryč. A zase tam pak pojedou na Vánoce, budou zůstávat na Slovensku asi do Silvestra, protože loni to měli taky tak. Tak už jsem dostala i vlastní klíče, a aby jsme se pak nemuseli s předáváním nějak různě nahánět, protože mám samozřejmě taky spoustu svých aktivit. Teď jak začala, že už sezóna, tak budu chodit hodně fotit, nebo už chodím hodně fotit. To už jste mohli vidět nějaký ukázky a tak příští týden toho mám taky celkem dost. Tak je to pro všechny zkrátka jednodušší udělat to takhle. Tak, už jsem skoro před barákem, jdu nakrmit to zvíře a pak vám ukážu, jak jsem zrealizovala ten koláč pro toho Martiase, protože co si budem, nějaká buchta není úplně blbej nápad takhle na víkend a chci mu udělat taky trochu radost, no. Lepší než kupovat něco, nějaký sušenky divný nebo tak. Thank you.
Malý update. To je to z práce. Tam si za chvíli stoupnu. Protože bych vám chtěla něco říct. Přišel nám tady sím zde zloděj hvězdního prachu. Ukážu vám ho víc. A proč to říkám? Je to žhavá novinka a chtěla bych vám ji tímto moc doporučit, protože jsem měla možnost jí číst už asi před 3 týdnama. Měla jsem ji jako PDF-kovej recenzák s tím, že na databázi knih už můžete číst můj komentář, minimálně v té sekci diskuze, tam jsem 100 pro něco dávala. V tuhle dobu, kdy tohle natáčím, tam nemůžu dát klasický komentář, ale doufám, že se to třeba během dne nějak srovná. Má úplně nádhernou obálku a strašně se mi líbil celý ten příběh. A celá ta koncepce, to, jak to bylo vymyšlené, jak je to postavené na skutečných bájích a mýtech, na pohádkách Tisíc a jedné noci. Fakt se mi to líbilo, byla jsem nadšená, takže na databázi knih si můžete počíst. Na Instagram už jsem vám o ní taky něco málo dávala. A dostala jsem jako recenzák přímo od Luxoru, takže delší text, delší recenzi si budete moct přečíst v říjnovém luxoráckém magazínu. A rozhodně doporučuji, pro tohle si fakt zajděte, pokud jste fandové fantasy knížek a chcete něco netypického, něco novýho, něco zajímavého a něco, co není úplně trapný mainstream a taková klasická šablonovitá záležitost, protože tohle se hodně vymyká těm současným standardům, který vycházejí. Tak, dobré ráno, já jdu teď k paní doktorovi, to se jí nechat dát další hormonální injekci. O těch vám povím víc celkem brzy na blogu v článku a zároveň pak v následujícím 3. vlogu z tady té série o jednoho víc. Takže to až jindy. Doufám, že jsou moje vaječníky vstřícně nalezeny dneska a že to klapne a že to bude všechno fajn. Měla jsem velice příjemný sen i dneska, který byl velice literární, takový předčítačský, navíc lehce erotický, figuroval v tom Alan Rickman. Velice spokojená, taková jako jakože dneska by to prostě šlo. Pak jdu do práce a večer jdu fotit autorské čtení Markéty Pilátové, která bude číst a povídat o svojí knižce Sensibil u nás v knihovně. A takže na to se moc těším. Z toho už jste mohli vidět jak na Instagramu, tak i na Facebooku nějaký fotky. A teď tady máte kousek ukázky, abyste nebyli o něco ochuzení. Každý se snažíme nějak definovat, určit, uskutečnit sebe sama. Říkáme, jsem učitel, svářeč, spisovatel, zedník, novinář. To ale Mirkovi připadá infantilní. Copak nějaká blbá profese může něco určovat? Mirek má o práci závažné pochybnosti. Rozhodně si nemyslí, že je kdo ví, jak potřebná. A nesnáší řeči o tom, jak má člověk dělat to, co miluje, protože pak bude šťastný. Nejpodezřelejší je sloveso dělat. Dělání všechny smutky zahání, dělání je lék. Podle něj patří do repertoáru komunistických televizních pohádek a je to nebezpečný koncept manipulace. Člověk by pokud možno neměl dělat nic. Škoda, že musí něco jíst a nikde bydlet. Mirka žádné povolání ani dělání neláká, žádné pořádné ani nemá. Pokud ovšem nepočítáme masáže, vyrovnávání čaker a narovnávání špatné aury. Teď uče Matějíčková, fyzikářka do morku kostí, spráskla ruce a ve zborovně si odplivla do květináče. Jenom v rychlosti. Máme večer a já jsem vám sice slíbila, že ještě bude tenhle měsíc nějaká kultura, ale na mě to strašně padlo. Myslím si, že je to i těma hormonama, těma injekcema a všim. Jsem hodně unavená a vlastně jsem usoudila, že to nechci lámat přes koleno a že byť jsou ještě teď konce akce, který bych třeba viděla ráda, jako byl třeba Martin Hilský u nás v divadle s přednáškou o Romeovi a Julii a tak to nechci mít za každou cenu. Nechci to lámat přes koleno a nechci sama sebe jako vyčerpávat nějakýma aktivitama.
takže spoustu věcí vypouštím a zaměřuju se spíš na sebe, což mi přijde fajn a důležitý. Ale co bych vám chtěla dneska ukázat, je knížka, kterou jsem si přinesla z práce v rámci těch našich každoměsíčních pracovních odměn. A tentokrát jsem si vybrala Zvedá se vítr od Kateřiny Surmanové. Já jsem od ní tu její předchozí knížku nečetla, nicméně jsem na to celkem zvědavá, určitě bych si ji nějakým způsobem přečetla nebo i třeba poslechla jako audio knížku moc ráda. Tohle to je teď ta její aktuální novinka. Říkala jsem si, že by to mohlo být fajn a zajímavý. Když mě to nebude bavit, tak ji prostě pošlu dál a hovno s prominutím se stane. Jestli jste ji někdo čet, tak budu určitě ráda, když mi dáte nějakou zpětnou vazbu, klidně i k té její předchozí knižce. A asi ji nebudu číst teďka hnedka okamžitě, za stolik mě neláká, ale časem, až na ní dostanu chuť, tak jsem ráda, že mám tu možnost si ji přečíst. Krásný den všem. Naposledy v tomhle vlogu. Máme 29. Já jdu teď do práce. Ještě si jdu pro kafe, protože prostě bez ranního kafe to nejde. A chtěla bych se s váma tímto u tohohle mýho zářijovýho vlogu rozloučit. Ono před sebou sice máme ještě nějaký, když teda počítám i dnešek, tak 3 dny. Ale vzhledem k tomu, že je dneska pátek a já už budu prostě jenom v práci, dneska už se nic neděje, pak půjdu domů, Martin je doma. Mám takový jako prodloužený volno, vzhledem k tomu, že byl včera státní svátek, tak už se budeme užívat jen tak jako spolu. Zítra jdu ještě do práce na vlastně celý dopoledne. Pak půjdu na nějaký nákup, protože nám přijede návštěva, přijedou jakoby Martinovi příbuzný. Takže budeme mít takový víkend hodně v rodinném kruhu, řekněme. A už určitě jako taky to natáčet nebudu, protože chci nějakým způsobem ctít a respektovat jejich soukromí. Když nechtějí prostě být focený nebo natáčený jakýkoliv lidi, tak si myslím, že nějaké přesvědčovat o opaku a něco jim vnucovat je nesmysl. A není to vůči nim úplně OK. Myslím si, že je třeba vždycky dbát na nějakou komfortní zónu a právě na to soukromí ostatních. Takže si budu užívat fakt už tak jako pohodu o víkendu, rodinu a tak dneska večer, protože mám doma z výběru od Antušků 2 dýně a jednu jsem dostala od tety. Tak až přijdu domů, tak ji upeču a budu z ní chtít udělat polívku, aby byla právě na zítra, až oni přijedou, až já přijdu z práce. Martin, aby tam něco měl a tak. Mám za to, že jsem už před nějakou dobu, myslím možná loni touhle dobou, když jsem tu polívku dělala, tak jsem vám dávala svůj recept na blog, takže vám ho dolů nazdílím. Pokud tam není, tak tam přibude, teď tam ty recepty úplně nebyly, ale od října se tam budou zase objevovat. Vzhledem k té aktuální situaci, léčbě a všemu to úplně nebylo nějak možné, moc se mi nechtělo se s něčím vypisovat. Myslím si, že kdo mě na blogu sledujete, tak se to i zaznamenali, že těch článků nebylo tolik jako v ty předchozí měsíce, ale protože už si to pomaličku nějak sedá, tak bych se do toho chtěla zase v říjnu trošku opřít a přinášet vám toho psaného materiálu zase trochu víc. Takže polívku máte buď dole nazdílenou, nebo ji na blogu můžete brzo očekávat. Mějte se krásně, děkuju, že jste se mnou zase byli, že jste si se mnou prožili další měsíc roku a snad bude říjen stejně tak pěkný a zábavný vlastně, jako bylo teď v září. Mějte se hezky a se uvidíme vlastně celkem brzo u dalších knižních videí nebo na streamu.